Ale já jsem rád, že jsme se tady mohli dneska potkat v aréně, protože já od svého dětství, když jsem měl prvního Sinclaira, hraju počítačové hry, i když teď je pravda, že v rodině a v politice moc času na to není a mám teda PlayStation. Jaká je role počítačových her z konceptu sportu, sportu lidí v dnešní době a kam to míří? Tak v dnešní době je to profesionální hraní pojmenovaný e-sport. Je to zkrátka pro elektronický sport. S tím, že je to profesionální hraní videoher, čeho se můžou účastnit jak profesionálové, tak i amatéři. Je to v různých herních titulech, jako je League of Legends, Counter-Strike nebo právě FIFA, kterou tady máme. S tím, že ti hráči se tam můžou dostat fakt jako od toho hobby, s tím, že se tam postupně propracují, pak je najdou nějaký ty talenti a většinou ty profesionálové jsou tak nějak v tom věku nějakých 16 až 30 let. A když se o tom bavíme jako o sportu, tak spíš z mý zkušenosti, i když doma třeba sedím na fatboyi a hraju, tak jsem u toho zkroucenej, bolej mě prsty z ovladače. A já jsem si třeba dřív myslel, že když jsem byl mladý, že lidi, kteří dělají snowboarding nebo třeba na skateu, že jsou to nějaký pařmeni a pak jsem vlastně zjistil, že ty lidi jako nepijou alkohol, nekouřej, cvičej třeba na sněhu do půl těla. Je to podobný u toho e-sportu? Nebo jsou to prostě nerdi, kteří se realizují v tom digitálním světě, protože by třeba normálně sport pro ně nebyl, ať už je to nebaví, nebo třeba k tomu nemají ty tělesné dispozice? Tak já bych řekla, že dřív hodně to bylo takový, že to byli nerdi, ale v dnešní době se to už hodně rozbíjí, hlavně na té profesionální scéně, s tím, že ty profesionální týmy tam mají i svoje performance kouče, mají tam svoje trenéry a už to není jenom o tom samotném hraní, už tam chodí i spolu do posilovny, mají tam svoje tréninkové cykly a všechno to tam už takhle promyšlené a je tam fakt jako i hodně benefitů, který to jako hraní přináší. Jo, já když se dívám u vás na fakultu, tak v České republice je hodně amatérských sportovních týmů. Některé univerzity nebo třeba i střední školy mají třeba svoje CS-kový týmy a mydlejí se mezi dvěma městama konkurenční školy, ale u vás se to překlápí skutečně do celé oblasti studijního oboru. Hovoříme o tom G-sport. Mohla bys mi třeba i tenhle ten fenomén popsat? Ano, tak G-sport to je náš projekt, který jsme vymysleli. Je to spojení gamingu a sportu. S tím, že nám jde o to ukázat, že to už v dnešní době není jenom o tom samotném hraní, ale že ten pohyb je u toho e-sportu strašně důležitý, že to rozvíjí různě jako kognitivní funkce a všechno možné. Takže na to my se snažíme poukázat a u nás na fakultě máme přímo i oddělení jako e-sportu, kde se zaměřujeme na ten G-sport. Děláme různý projekty a teď hlavní projekt, který máme, je Vysokoškolská G-sportová liga. S tím, že tam máme několik univerzit a soutěžíme tam právě v Counter-Strike, ve FIFA a v pálení kalorií a všechny ty části jsou jako stejně důležitý. No my jsme, nebo moje generace, já zase nejsem tak starý, tak jsme vlastně strašně bojovali s tím, že nám dospěláci dnešní generace, kterou třeba semlel úplně internet jako dezinformační médium, takže vlastně my, kteří jsme byli být ohrožený hraním her, jsme tím prošli velmi dobře, zatímco oni, kteří byli ti mentoři, jak jsou hry škodliví, tak najednou podléhají těm moderním technologiím v negativním slova smyslu. A já když to vemu ze své historie a třeba se koukám i na svý 2,5letý dítě, tak jedna z věcí, který určitě to toho člověka učí, protože může tu hru hrát v originál nebo v překladu, tak u nás to byla angličtina, těch překladů a voiceů v češtině moc nebylo. Ale má to i to hraní ten pozitivní vliv právě třeba na reflexi, na ty reakce. Já jsem nedávno měl možnost se dívat na jednu studii, kde vlastně určitou část lékařů, chirurgů vlastně trénovali na počítačových hrách a oni pak měli nějaký významně lepší výsledky při těch samotných výkonech. Jak tohle to je propojené? Tak těch studií je na to hodně. I u nás na tom oddělení e-sportu tam máme část, která se zabývá nějakou tou vědou a výzkumem, s tím, že tam sami děláme různé jako výzkumy právě na to, že spolupracujeme s Entropikem, takže tam řešíme nějaký takhle výzkumy. S tím, že těch benefitů je tam hodně, ať už od toho jazyku, že se tam člověk naučí anglicky, což je třeba i můj případ, že díky tomu jsem se naučila strašně moc, tak i právě to rozvíjení těch kognitivních funkcí, kdy to je právě nějaký jako taktický myšlení, nějaká jako motorika a právě ty reflexy, ale zároveň to může rozvíjet i nějaké jako logické myšlení, i třeba když to jsou nějaké týmové hry, tak nějaká ta týmová spolupráce a nějaký respekt těm ostatním, což je podobný jako v tom tradičním sportu,
A může to třeba i pomoct někomu rozvíjet nějaké kreativní myšlení, že potom třeba hodně lidí taky se dostávají ke grafice. Už jsi říkala, že vlastně z toho pohledu toho e-sportmana nebo e-sport woman, tak to vyžaduje vlastně jak tu fyzickou připravenost, ty reflexy a tak vlastně i tu dovednost třeba v případě, že ten člověk hraje to CSko nebo další. Jak se na to nahlíží třeba z pohledu genderu? Protože co platí v České republice, tak v těch oblastech digitalizace nebo ICT technologií, což fakt není programování, ale právě celá řada jako povolání v této oblasti, je Česká republika ještě na polovině Evropské unie, kdy v tom Evropské unii v tomhle segmentu dělá ani ne 20% žen ICT a v České republice to je 9% žen a dívek v povolání, který lze nazvat nějakým způsobem ajťácký. Jak je to u e-sportu? Je to nějak rozlišený? Převažuje nějaký to pohlaví? Tak určitě bych řekla, že v dnešní době je to stále většinou mužská věc, ten e-sport. Každopádně tady ty stereotypy už se začínají pomalu rozpouštět a už i hodně žen v tom, jak vystupuje, tak i pracuje. Spíš u nás bych řekla, že je to převážně na těch streamovacích platformách. Každopádně už i teď v těch top týmech začínají být manažerky nebo performance coachy, což jsou ženy. A je to strašně super, že už to není jenom pro ty muže. Takže už se to jako rozbíjí ty stereotypy. No a ještě možná jedna věc, a beru to ze své zkušenosti, byť jsem jako skončil nakonec v politice, ale pro nás vlastně ty první počítače, co jsme měli, ať to byl Sinclair nebo nějaká Amiga, Commodore, pak to první PCčko, tak vlastně nás to vedlo k zájmu o IT a spousta z nás skončila právě v tom segmentu, protože na začátku jsme hráli hry, ty jsme pak chtěli umět programovat, což většina z nás teda v tomhletom směru neuspěla, ale vlastně nás to přivedlo k práci s počítačem a pak i do těch dalších oborů. Myslíš si, že třeba v tomhletom je potenciál, protože Česká republika je to furt slyšet i od jako mladých začínajících firem tady, i od třeba už usazených celosvětových značek, že Česká republika nemá dost těch odborníků od programátorů Java, ale až třeba pro architekty, projektový manažery v oblasti IT. Je to i třeba nějaká brána takhle vnímaná vlastně hraní her jako cesta k tomu mít zájem o tu technologii a pak vlastně se do toho segmentu přesunou? Já bych řekla, že určitě. Ten e-sport fakt může být vstupní brána pro to programování, protože, jak jsi říkal, tak hodně z nás u toho začínalo. Říkalo si, že si chce naprogramovat svoji vlastní hru. Někteří to zkusili, většina z nás právě selhala. Ale vím, že mám ve svém okolí hodně lidí, kteří jsou programátoři a právě se tomu dostali díky tomu hraní her. A bylo to pro ně, že ta vstupní brána, že to nadchlo a chtěli se tomu věnovat dál a rozvíjet ty. Takže bychom zvolili novou strategii České republiky. Hrajte více počítačové a konzolové hry. Je to nejlepší přípravka pro práci v oborech, které jsou dneska potřeba v digitální transformaci. OK. Díky. Děkuji moc.